No, takže jsem tady. Po minulém výpadku. Ještě štěstí, že se dá zapnout nahrávání během toho, co jsem v nějaký jiný hře. Tak můžu zapnout nahrávání, když si to nastavím na klávesovou zkratku. Jinak by to asi nahrávat ani nešlo takhle na jednom počítači, takže... No hlavně, že to jde, já můžu pokračovat teda. Tady jsem našel kufr. Ještě než jsem vykop ty dveře sice. Ježiši, oni mě tady zatím zabijou. Rušit. Co je to tady? Jsi se tady vzal? A proč ty mě nechráníš? On se tady bojí a nechá mě zabíjet? A on co tam leží, jakoby nic. Ježiši Maria, nevidíte, že tady mám kufr? Ale už se nebojí, už tam asi nikdo není. No, takže konečně si můžu vzít kufr. Otevřít schránku. Tak. Tak, tohle je zase ten safe, takže já musím otáčet, dokud to nebude dělat kravál. Už to dělá kravál. Teď. Teď je to dobrý. Tak teď musím na druhou stranu, dokud to nebude dělat kravál. Kdybych to přejel, tak bych musel se otáčet celý dokola. Dobrý. Sportovní hodinky. To budou zase nějaký hnusný určitě. Musím se někdy stavit v krámě a se koupit si nějaký voz. Aspoň mám zlatou pistoli, nevím, jak ji mám schovat. A nevím, jak jsem to mohl. Mně to napadlo kapslou, to je pitomost, tabulátor, to je taky. Vyčistěte klub, no, budu čistit klub. Na numerickém bloku to je asi blbost. To nemůže být žádná klávesa, která tam není popsaná. A všechny už jsem vyzkoušel, no to já nevím. No, nevím, jak mám schovat zbraň. Co bys tam mohl vygooglit? Tak, no nic, vem si aspoň náboje, ne, z téhle pistole. Nevím. Tak, co se tady děje? Jackie někam šel, vůbec se nebál, se bojí tamhle. Můžu ustřelit tu kouli. Asi ne, ale zkusím to. Kdybych mu ji ustřelil na hlavu. Ne, to je škoda. Sedí za sudama, ale ty taky rozbít nepůjdou. To jsou nějaký pivní sudy. Ty by taky mohli bouchnout, no. Ale posily. No, tady asi nic vybuchovat nebude, prostě je musím jenom odprásknout. Vždycky jsou tady natažený, na tom baru. Kdo to tady dělá, král, když přemýšlí? Do nohy? Někdo mi tady pomáhá. Zkontrolujte přední vchod. Já tam skočím. Sakra, sakra. No, tak jsem se úplně nechtěl, ale dobrý. Co budete dělat? Budete tady umírat? Ty jsi pastioch, ty půjdeš jako první. Ty máš ponožku. On mě zabil. To je tím, že tady na mě na začátku střílel ten páparda, když jsem se tady hrabal v kufru, ale tady to já chci rozbít. No to nejde. Ale nebude tady třeba soška nebo něco někde? Tady je jenom ten kufr, to bych asi chtěl moc. Dobře, takže jdu. To vypadalo dost děsivě, že jako skoro, ne? Kam běží tenhle vůl? Tak. Zpamatuj se pro boha. Pojď. Ty tupče. Mám tě střelit do nohy, aby se zpamatoval. Tak jsem na to sám. Šest nábojů. Asi si budu se vyměnit zbraň.
No on je tady ale minule asi docela dost pokuchal. Jsou tady 4, 5, tolik jich tady nebylo, mám takový dojem. 6. No na tom mi ani nevystačí náboje. 6 nábojů. Kdybych se hodně snažil, tak možná, ale tady to není úplně o té snaze, protože já můžu zamířit dobře, ale jak to ten zaměřovač je hrozně široký. A tenhle není široký tolik. Tak nikdy nedám headshot, i když mířím úplně dobře. A teď jsem mířil dvakrát úplně blbě a on vylez z krytu. Proč si nemáme další náboje? 28. Nebudu řešit zbytečnosti. Kam se to se schoval? Ještě někdo? Jo, jdou nový. A tohle se mi líbí. A to, že to teďka nejde do půl. Člověk se tady nemůže ani pokochat. Ale tu kouli bych mohl zkusit rozstřelit. 6 nábojů, ježišmarja. Musím zabít lidi, tak teď. O, spadne. Ne, on se rozejbal. Jo, dobrý. Ohoho, tak přece jde rozbít. Já, tu jsem jim to mohl schodit na hlavu. No, já stejně teďka umřu, takže jim to budu moct ještě schodit. Moment. Já už jsem si vzal ty náboje, sakra, jsem to chtěl ještě. Zkusím tohle rozstřílet. Jo, ono to jde. No dobrý, zaplejtval jsem si už dost. Je další koule. Tu tady nemůžu nechat. To je nějaká pevná. Nějaká průstřelná, střílím skrz. Tak vylezte, ale já už jsem jako dole, jo. Ne. Já tam nebudu skákat, já půjdu radši takhle po schodech, abych tam přišel pomalinku, hezky. A nevlít tam hned mezi ně. Rozbíjet okna. Popadáte jak švestky. Jo, já už vím, to zpomalení... Ne, nevím. To zpomalení je... Dobrý. Je v tom případě, když ho trefím do hlavy, ale... Já měl za to, že se to dalo i nějak... Automaticky zapnout, co je? Tady už nic nebude. Tady furt je reklama na gulag. Co se to děje? Kam jsem to vlez zase? To je jenom pistolku. No, to se mi líbí. To jsem chtěl přesně. Ta hra ví, co chci. Tak vy hajzlíci. Co hajzlíci? Nejste hajzlíci, jste hajzlové. Já chci odpálit to auto. Ono by to šlo, ale sežralo by to hodně nábojů. Nevím, kam bych měl přesně střílet. Cípni. Tyjo, to je nějaký nesmrtelný. Hele, to je baterka, já myslím, že je to granát. Škoda. Já myslím, že je to Jackie. On to byl ještě posiláka. Si tady můžu svítit, vypínat a zapínat baterku. Neměl bych někam jako se schovat jinam? Jau. Jsem ho trefil. No,
Zase do hlavy. Tak, ty jsi taky zlikvidovaný. Kruci. Ne, schovej se ty tupče. Kam jdeš? Ty zakázaný. Říkejte, že jsem ho sejmul, se mi nezdá. No ty seš ale pěkně blbej, takhle blbě jsem vyskočil. Hele, nějaký hezký auto přivez. Si asi vemu. Takže už nepřivedou další. Tady trochu pokropím. 25 nábojů, ježiši, oni jdou další. Kde je Jackie s tím autem, sakra? Nesedí, doufám, tamhle v tom. Asi jo, sakra, tam asi budu. Ne, ale já mám zlikvidovat všechny, jo? No, poražte. Tamhle to auto je hezčí. Jdu náboje. Nejdřív se jim utáhnu toho napravo. Jsem ho trefil do prstu a on umřel. Tu a vedle. Vystaroč. Tuhej. To není dobrý. A tohle ještě horší. Tak, pojď. Tě vidím. 9 nábojů. Já musím šetřit. Párchante, do hlavy. 2 náboje. Uf. Ura. Chyťte kopana. Kouknout a střílet. Jo, ale to nebude tak jednoduchý. Tak pojďte, mám to tady trošku upravím ty kolečka. Jo, motorky taky. Sakra nabij. Tak. Tohle jde někdo, to jsou oni. Jo, tak mi to není ukazuje. Kolik mám životnosti, nemůžu se koukat. Ještě dost. Ne, sice moc, tak cípněte. Tak, hezký držkopády. Co je? Z bordelu se vynořil motorkář. Narval do zdi. Tak, pojďte další. Vás tam je teda. Jsou jako všichni gangstři. Asi jo. To se mi líbí. Ale mě to ucházejí náboje, to už se mi nelíbí. Čo nechám trošku přijet. Tak. Trošku budu šetřit. Bum. Měl bouchnout, ne? Prčit, poslední nám. Ne, oni mi dobývají. Tak to můžu pálit jako blázen. Všichni vybušněte. Asi bych měl říct spíš vybuchněte, než vybušněte. Trošku rozsekám, aspoň za to mám pořádný sexpy. No, zrovna mi to začalo bavit. A sakra. Ne, jsme zůstali na střeše, to není dobrý. Z toho se asi jen tak nedostanu. On zdrhá. Když to by nás oddělal, oni mu došli náboje, tak se bojí. Tak pojď sem, ale tohle mám natrénovaný, jak mě tady ta ženská zdrhla. Modlírna, sakra. Bych se ještě při cestě zamodlil.
Brno, to je nahoru. Nevypadá to, že... A kde je Jackie? Proč nejde se mnou? Co když on doběhne k nějakým posilám? Šmaré, oni lezou pozdě. Tak pojď. 11 metrů, já ho nedoženu. Jsem celý skrvavený. Když tak někdy mohli odevřít. Zakopni třeba, nebo něco. Co ho rohnal? On si dovoluje. Tak ty si budeš dovolovat, jo. Jak to takový kvářská kopačka? Ty parchante. Tak pojď. Já jsem tě chtěl chytit. Ty šmejde, pust mě, pust mě. Co děláš? To jsem chtěl s tebou udělat já. Jo, ještě mi budeš krásný nápad, jo. Dobře. To ne, to jsem nečekal, to už jsem nečekal už vůbec, jau. Dobře, chtěl jsem na tebe být hodnej. Ale řek si o to. Sakra, na něj se budeme muset nějak jinak. Tak. Uši ti rozplácnu, ty parchante. Ježíš, on chcíp. Jsem se chystal mu dát právě do držky. Jau. A ještě mě zavřou. To je ta spravedlnost. Unikněte policii. Kudy? Tudy? Jsou to nějaký dveře z kasy, jo? Oni po mně střílejí. Co to slyším za krava? Ježíši, naštěstí. Co to je? Nasedněte do limuzíny, nasedni tam ty blbče. Jeďte, jeďte, ať tě to... Co to je? To neznám. Why'd you bring me out here? I have heard a lot about you, Wei Shen. I will get to the point. You must realize that you cannot stand against Big Smile Lee alone. That's what everyone tells me. Roland Ho said I'd need other bosses to support me. Indeed. Nah, I believe in harmony, balance, peace, and I don't mind spilling a little blood to achieve it. With Uncle Po in the hospital, there's much uncertainty in the Sun On Yi. If he recovers, we will both be stable and strong. But if he dies? The 18K presents a very real threat. We cannot afford to appear weak. We will need to elect a new chairman quickly. You, for instance. Ah, Big Smile Lee represents a step backwards for the Sun On Yi. Why continue to force girls into prostitution and pornography when there are other, less archaic, more profitable ways for us to make money? Smíšek. I have very different ideas about our future. Smíšeklí. I want to take the Sun On Yi forward. But it would be unwise even for me to stand against Big Smile Lee unaided. Which brings me to you. Nah, we both appear to have the same problem, Wei Shen. And the opportunity to benefit if we work together. So it seems. I have my own reasons for hating Big Smile Lee's operation. Now, if you stand against him, you can count on me. Good. We will talk soon. Zhou Wei Shen. So it's in. Jo, další úroveň. Už jsem myslel, že to tam nedojede.
tabulátor. Triáda. Co pak tady máme nový? Rovnováha po kontru. Vejš se rychleji zpamatuje z neúspěšných pokusů o kontru. Jasně, to by se mi hodilo, se mi občas děje. Tady je furt. Jasně, potom je tady útoky zbraní. Odemyká schopnost provádět silné útoky zbraní při sprintu. Větší poškození, jasně, no. Ale jo, já si dám tady to, abych se tam vždycky, když už se mi to nepovede, abych tam nevejral a nečekal, až mi dají do držky. Tak to se děje. Jackie. Nějaký sráč jménem Nas se mnou vyjabává v Top Glamour. Potřebuju tvoji pomoc. Já si tady neodpočinu. Já taky potřebuji chvíli klidu. Tady se třeba takhle potřebuji pomodlit. A to je tamhle nahoře, to bych tam musel líst, já nevím kudy, tamhle jsou schody, teprve tamhle a pak tam, ne, tam nejdu. Nejdu se modlit. Tak, jak to vypadá tady? Tady to vypadá, že nový, ale tady něco přibylo. Dálnice triády. Nedořešené záležitosti. To je tam všechno. Jsem tady. Takže já to střihnu přes tohle, to střihnu potom sem. Tak, potřebuju auto. A nebo že bych si dal nějaký ten závod. Na odlehčení. Mohl bych to zkusit. Tady zkusím si dát závod. Uvidím, jestli mi dají auto. Jak to vůbec vypadá, jestli to vyhraju a kolik mi to dá bodů, když tak. Tak. Tuono pro zazobance. Třída A. Řídit. Daj mi auto. Tak je to dobrý. Já zase zkusím svoji taktiku, nebourat do nich, nesnažit se je ničit, ale prostě dojet první. Je to za plného provozu, to není jako, co to mám zkoušet. To není jako ten závod s machrem. No, 29% dokončeno. Jsem druhej, se mi nelíbí, asi do něj nabourám. No tady brzdí ty semafory a sloupy. Potřeboval vidět tu mapu někde tady v prostředku nad sebou, abych aspoň viděl orientačně, kam dopředu jedu. Abych se na ty zatáčky mohl trošku připravit. To je táhlá doleva. Kouknu na mapu. A nevšimnu si potom nějakého auta, který pojede proti mně. Zaseknu se tam a kvůli tomu prohraju. Je naprosto jasný, ale zatím mám velký náskok. A to vypadá, že to vždycky hrozně zpomalí. Ne, že by to vypadalo, no to zpomalí, když to hodím přes ručku. Ale jsem tam. Tak, kolik dostanu? Čeho? Na prvním. Hezky, v reputaci postoupím hodně a 25 litrů dostanu. To bych si měl dát ještě jeden závod, abych měl další úroveň. Ještě mi zůstane tohle auto. Sice ne v garáži, ale aspoň teďka s ním můžu jet. Tak hele, tady jsou další závody, tak já si dám ještě jedny. To bylo docela rychlý, abych si dostal tu další úroveň. A tady jsou. No, já se tam prostě netrefím. Ještě mi tady budete líst do cesty. Tak. Zase tu ono, jo. Nějaký podezřelý už. Doufám, že to není ten samý závod. To nepoznám.
jsem nedal. Dobrý, no tak tudy jsem asi jet neměl. Víc jsem se vrátil. Restartovat závod. To je když dvakrát dojedu ten samý závod. To je jaká blbost. To za to nemůžu dostat už XP. Podporu zbytečně. Nevadí. Jsem se projedu, aspoň zjistím, co to bude. No. Že si mám dávat bacha, že jdu opakovat závody. Ale... Třeba to jenom vypadá podobně a není to stejné. Uvidím, až to dojedu. No. Možná to uvidím dřív, protože pojedu někudy, kde poznám, že jsem nejel, jako třeba tudy, takže to není to samé. A bude to z té mapy mizet, ty závody, které jsem dojel, pravděpodobně, abych je nemohl jet znova. A nebo budou nějak označeny. Ale nevím, k čemu bych jezdil znova, protože znova už zavodjetej závod na prvním místě asi nedostanu XP. To by bylo divný, to bych mohl jezdit jeden furt dokola. Já jsem první, jsem nějaký trapný, jsem nějaký moc dobrý. Už jsem za polovinou, 70%. To je tady zatáčka doleva. Cíl. No, už to je cíl. No, tak to je pohodička docela. Reputace jako blázen. Prachy dobrý. A já tam jako blbec dělám nějaký laskavosti, za který mám úplný prd. No, podívám se teda. Podívám se na vylepšení. Jak se podívám sakra na vylepšení? Tady to nejde. Musím takhle, jo. Výhody reputace. Houževnatost. Počkat. To se mi odemyká automaticky. Jo. Tady to nemůžu odemknout, jo. Tak to jsem si nějak nevšiml, takže si se na to podívám. Takže během boje zastraším nepřátele a získám ztracený zbraň zdraví. Jakmile se mi naplní ten ukazatel asi napravo od na druhé straně, co je životnost. Kvalitní jídlo a pití. Regenerační účinek všech potravin je dvakrát delší. Rostlinný čaj je dvakrát silnější a energetické nápoje jsou o 50% účinnější. Když je naplněn ukazatel reputace, Vej dokáže popadením nebo kontrem připravit nepřítele o kontaktní zbraň. Sluha s vozidlem. Sluha s vozidlem vám kdykoliv a kamkoliv přiveze vás, váš vůz. Hele, to ani nevím. A teď jsem dostal houževnatost. Když je ukazatel reputace naplněn, Vej z útoku utrží menší zranění. Takže to by mělo být tamhleto. Pravo od mapy, to je ten ukazatel, když se naplní. A co já budu mít teda dál, mám se o to snažit. Když já se o to teďka asi snažit nebudu. A tohle co jo, to jsou ty modlící sošky. A teďka další by bylo speciální masáže. Masáže doplní o 50% víc ukazatelé reputace. Tak na masáže nechodím. Když je ukazatel reputace naplněn, útoky se nedají přerušit. A všechno se nám zlepšilo. Regenerace z jídla trvá třikrát déle. Nápoje, čaj, masáže dvakrát účinný. Útoky jsou silnější. Nepřátelské bonusy jsou vypnuté. A můžu províst úder o zem. A poslední je 40% sleva při nákupu všech vozů a oblečení. Jo, to je dobrý, no. Mít tady to odemčený, než si začnu nakupovat všechny auta. Takže. Tamhle ještě vidím něco zajímavého, kam se stavím. Tady je nějaká prodejna hadrů. Bych si koupil něco. Když už mi je jedno. Že nemám žádný bonusy, tak aspoň ať vypadám nějak k světu. Uni.
Ježíš, vy tady zase máte samý tyhle ty tučňákovský obleky. Asi to asi moc nekoupím nic. Ukažte. Jo, hele, má to tady normální věc. Reputace 7. To bych stejně nechtěl, jako. A je, už je to tady. Kalhoty. Tak tady si nevyberu. Hodinky. Cambria. Hodinky Breitling nemáte tady. Ty bych si bral. Nějaký pošklivý. Na nic stejně nejsou vidět, když mám. Jdu pryč. Když mám rukávy. Sebrali jste mi auto, máte štěstí. Tak. Cíl je... Moment. Jo, já jsem nedojel ani sem, ježišmarja. Já jsem vlastně dělal závody a původně jsem chtěl jít ještě sem. Dálnice Triády. Možná bych mohl vysekat i ty sekáčníky, kde jsem předtím na ně neměl, možná bych na ně teď už měl. Možná bych tady ty dva mohl zkusit, ty dva výkřičníky, ať už to tam nesvítí. To je asi ukazatel, kam mám jet rovně. Tady sjedu. Rovní. Tamhle 200 metrů už to je. Tady to? Ne, ještě dál. Tady. Tak. Jsem tady. Neprvou zase na mě nějaký sekáčníci. Hele, bomby. Co to tamhle srocuje? Nějaký parchanti? No a ty chtějí přes držku. Já to vím. Ale tady už jsem byl. Těch bomb. Tak. 18K přes město převáží zásilku zboží. Já jsem si to nezdíl přečíst. No ale asi tu zásilku mám rozsekat, ukrást, zneškodněte. Já je zneškodním, že na to nezapomenu. Už někoho doháním. Už tady pokropím. Co když tohle si střelím do toho? To je rychlejší. Na co se tam jim trefu a do šiše, když můžu prostřelit kola. Oni jdou druhou stranou, proti směru asi nebudou jezdit jako já. Ale je vidět, že už jsem blízko. Co to? Něco tady explodovalo. Za to já nemůžu. Mně to nepřišijete. Střílej do cizích aut, co se dovolujou. Tak, boukneš. Neboukneš. Průstřel pneumatiky, to je hezký, já musím to zabrzdit. Už by mohlo stačit, ne? Asi jo, zmizeli mi z mapy. Tak jedu dál. Jak se mi kouří z motoru? Snad to nebude problém. Já jsem se tady s nima zdržel. Dodávky vám uvíždění, no to jako já jedu na plný pecky, co to dá. Už ho doháním. Jo, vy jste s nima, parchanti. Trošku pokropím vevnitř, aby neřekli. Zkrat jako prostředný. No tak... Prčic. Já musím nabíjet, ale on hoří. Už je tuhé, ježišmarja. Já jsem sjel dolů, dodávka jede nahoře. Do prčic, jeď.
Tak já nemám 8 očí, abych koukal. No to nestihnu. Ona si jela dolů? Ne. 2 sekundy, 1 sekunda, 0 sekund, konec. Tak když mi dají nevýkonný auto. A to ani nemůžu opakovat. No tak tyhle výkřičníky mi teda nejdou. Kde jsem? Ježíš, já jsem úplně někde jinde, tak ještě jdu sem. Vykašlu se na výkřičníky. Střihnu si ještě jednu misi. Nebo bych si ji střihnul až příště. Možná bych si mohl střihnout až příště. Nepřejíždějí mě. Já si tady přemýšlím uprostřed ulice. Co do toho auta ani nevejdeš, prosím tě, drhneš hlavou o střechu. Chceš tady na mě machrovat. Nějak ti šumějí světla. No nic, já to nechám na příště. Což je za chvíli. To nebudu ani vypínat. Jenom abych nemusel uploadovat moc velký soubor. Jak jsem zvýšil tu kvalitu. Co se tady děje? Tu kvalitu, tak ty soubory budou trochu větší. Tak tenhle blbec ho předjede a zastaví. To je jak v reálu. Nech mě bejt. Jo, tak zase příště.